Já jsem si šel natočit tu Táňu. Jak ona vlastně vypadá, když má tu číru nahoru? Dobrý, mám si taky udělat číru, já mám taky čelenku. Důvěra v srdci se nachází, každý v něj v sobě víru. Energie z ní se nestrácí, myšlenky mají svou sílu. A není tě tam jako zima vůbec? A normálně takhle sedíš jako doma romanticky u skleničky při dvou halogenech. Jo, takhle tam má a tu svíčku jako, aby to jako dodělala ještě. Spí, podívej. No, tak solární lampy. Takhle vypadají voajeři. Ne, to, tak... Prostě jsi říkal na podruhé, ne? Tak ne, ne, ne. Lepší, že... Ale... Marcel si závistila. Ne. Závidíš, že to ne. Ani výřivku nezávidíš. Ne.